Protože nemám ty vole tyč, musím podle natahovat ruku, že jo? Jo, jak mají ty, viď? No ne, pozdrav. Selfiečka. Ne. Zdár, my vás zdravíme. Prý málo mluvíme, tak budeme dneska víc mluvit a míň trénovat. Jak nic? Jo, co pojedeme, kluci? Kufry. Co dál? Pneumatika. Co jsme říkali, nějaký log. Asi nějaký log? Nějaký log lift asi. Jako videolog. Ne, asi log lift. Dobrý. Tak. Pojď. Jdeš, pěkný. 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 Pojď. Piče. Pojď. Jo, dělej. Dobrý. Dělej, pojď. Pojď. Dobrý, jdeš. V pohodě, vlevo. Ty pičo. Pojď. V klidu, Luky, v klidu. V klidu. Pojď. Jedem. Jak nic? Nem. Jde ti to? A je po něm, vole. Můžem? Nemůžem. Tomu řek, dneska trénink úplně na píču. Počasí vlastně, jo, tak počasí nejšpatný. Vymlouvá na počasí ideální, že jo? Už to jede? Jo. Live? Kolik tam máš? 45 kg, 45 kufry, jo? ale hodně prstíček, takže se můžu vymluvit. Já se vymlouvám, pořád. Kilo, jo? Prst mě bolí, Ale to nikoho nezajímá. ale kousem se. To nikoho nezajímá, ale. Svědem. Pojď. Kopni do hlavy, vole, dělej. Dělej. Pojď. Vlastně chceme říct, No. pro všechny lidi, ať určitě přijdou na strongman trénink. Jo, Řekni. řekni. No, určitě zveme tady do Pardubic, do lanového centra na Cihelně. Trénujeme tady 4 roky už, jenom tady hrozný palby. Schází se nás tady čím dál víc, takže jste všichni zvaní. Kdo máte zájem, holky, kluci, babky, děci. Přijďte. Vražte. Napište mu a... Emanuel. Aspoň 3. Je to... Něco chceš říct? Jak nic. Hej. Taky vole. Mildo, pojď. Neser se s tím tak a jedem. No tak jedem, ale. Jak svíňa. A když je to lehký, tak jedem. A kozy. Jo, pěkný. Fuj. Jo? Hop. To je ono. Jo. Je to lehký. Je to lehký, jo.
Jo, hezky. 30 vteřin. Stačí 6? Stačí. Jo. Jo. A co já to chci mít na videu. Já ty vole, čum na tu. Krávo. Pojď. Hop. Hezky. Hop. Dawaj. Hop. Pojď. Jo, jak nic, Milo. No vidíš, to je. Hop. Ale to je ono. Jo. Nevím, co se tam předtím sralo, ale. Luky, pojď, hop. Easy peasy. Ale kurva! Nečura! Jelej! Celek! A nic. Dobré. Ještě. Dobré. Ještě. 3 půjdou. Mrtko. Pojď vole. Jelej, hoď! Hop! Jelej! No, to je ono.